Tomáš Mejzlík, manažer digitální dílny FabLab. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, co znamená digitální řemeslo? Tak my pod tím digitálním řemeslem vlastně vidíme to spojení toho tradičního řemesla, toho dejme tomu nějakého kutilského nadání, s těma moderníma výrobníma technologiemi. Takže je to vlastně o tom, že člověk, který třeba jakoby není manuálně úplně zručný, tak teďka si může díky těm moderním digitálním výrobním technologiím vlastně ty své myšlenky, ty své nápady jako realizovat. Takže tam vidíme, že to je hodně odbourání tady nějaký bariéry, která tam třeba mohla být. Zrovna máme jeden takový konkrétní příklad, kdy jeden vlastně IT manažer říkal, že strašně rád jako tvoří rukama, ale je nešikovnej. No. A až teďka ty moderní technologie jako 3D tiskárny, laserové řezačky mu vlastně umožnily jako realizovat jeho nápady. Aha, takže využití moderních technologií, aby i nějaký, řekněme, člověk, který není úplně manuálně zdatný, si mohl na počítači nebo skrz moderní technologie něco jako vyrobit, jo? Jo, je to buď pro ty, kteří třeba nejsou manuálně zruční, ale i pro ty, kteří jako jsou šikovní a posunou to třeba ještě o úroveň jako dál. Mm-hmm. A vznikne z toho pak třeba jako nějaký zajímavý nápad i podnikatelský nebo tak. A na to jsem se chtěl zrovna zeptat, a jak jsme tedy na tom s tím digitálním řemeslem, jak to u nás funguje, jsou nějaké zajímavé už i projekty, které byste mohl zmínit? Mm-hmm. Tak já jsem docela jako cestoval předtím, než jsme otevřeli ten náš FabLab, tak jsem se byl podívat asi v 10 různých jakoby dílnách podobných na světě. Já si myslím, že s tou jako šikovností na tom jsme dobře, že tady jako jsme šikovní. Myslím si, že co se týče infrastruktury, to znamená nějakého zázemí, kde by lidi mohli k těm technologiím jakoby se dostat, naučit se to využívat, tak tam jsme trochu pozadu, tam jsme mohli zabrat. A myslím si, že vlastně jako proč ještě to není tady takový téma, jako třeba v Americe obrovský maker movement, nebo Nizozemsko, Německo, tam to jako pumpuje trošku víc, tak je ten důvod, že vlastně jako Češi se neradi chlubí. Oni něco udělají zajímavého, dobrýho, je to fakt super, ale buď si myslí, že to je třeba není dostatečně jako dobrý, nebo že to je úplně obyčejný, anebo prostě jako nechcou se s tím úplně moc chlubit. Takže to si myslím, že je vlastně jako jedno z těch témat, kde a to je trošku daný i tou společností, kde my třeba jako kdo je Mendel, kdo je prostě Antonín Holý, to jsou obrovské jako kapacity, které změnily jako svět. Já jsem troufám tvrdit, že změnili svět. Mendel je jeden z nejlepších prostě v genetice největších kapacit. Antonín Holý, prostě každý, jsem to nedávno četl, 200 člověk na světě se léčí jako by na základě jeho výzkumu v medicíně. A my vlastně jako je tak úplně nemluvíme o nich jako o jsou tady prostě jiný celebrity třeba, o kterých se hodně jako píše, mluví. A myslím si, že ty vynálezci nám nejsou dávání jako bez vzory, tak možná pak se ty lidi bojí nebo necítí takovou jako potřebu o tom jako mluvit a být jako vzorem dál. Hmm. No a jak jsme na tom tedy i s tou gramotností? My tady hodně řešíme třeba finanční gramotnost, jak jsme na tom s tou digitální? Umíme ovládat ty stroje a všechny ty softwary a podobně? Jo, já si myslím, že tady jsme jako na tom dobře, že v tom porovnání jako se světem, že se týče jako té pasivní digitální gramotnosti, kde využíváme vlastně jako nějakých digitálních dovedností, tak tam jsme na tom dobře. Myslím si, že pokud tomu pomůžeme trošku tou infrastrukturou, tím zázemím a dejme tomu jako popularizací, takže nás to posune kus dopředu. Hmm. My když děláme rozhovory, tak často slýcháváme názor, že české firmy jsou hodně jako konzervativní, hodně slyší na cenu, když se mají rozhodovat, že nějakým způsobem modernizují ty svoje postupy. Myslíte si, že to je jako pravda, že v tomhle jsme takový jako konzervativní, že nejsme tak otevření těm moderním trendům? Mm-hmm. Já myslím, že hodně záleží. My jsme teďka se vrátili vlastně z jednání u Prusa Research a to je zrovna jedna z těch firm, která si myslím, že jako je úplně jako ta nová jako firma, prostě nový doby, kde už tady tohle vůbec není problém. Mm-hmm. A my jako se chceme zaměřovat na to, aby jsme na to šli primárně přes vzdělávání mladých na základkách, na středních a na vysokých školách, aby vlastně pak i třeba ty firmy tady jako vznikaly, nebo ty lidi chodili do firm a vlastně jako inovovali tam jako ze spodu. Takže to věříme, že to je ta cesta to podpořit jako tím vzděláním mladých, aby vlastně jsme tady měli tu práci nebo ty firmy s velkou přidanou hodnotou a kteří se nebojí vlastně investovat do inovací, do digitalizace a tak. A jak jsme na tom se školstvím? Možná ten koronavirus tomu i vlastně nahrál, protože spousta z nás zůstala doma, včetně dětí, ale to je samozřejmě tím, že jsme byli donuceni, ale jak s tím pracovat teď, když už řekněme trošičku ten lockdown ustupuje, nebo se postupně vrátíme do těch starých kolejí, tak právě není tady obava, že se to zase vrátí zpátky a ten potenciál digitalizace zase nebude tak naplněn, jak by mohl být?
Já bych byl rád, kdyby si z toho jako ty dobré školy, kdyby jsme si vzali za příklad ty dobré školy, které se k tomu postavili a postavili jako dobře a to šlo i vidět. Třeba jejich jako přednášky prostě vidělo ne těch 30 lidí, ale vidělo to třeba 30 tisíc lidí, protože prostě jako to je možná nějaká škalovatelnost, prostě pojďme vzít ty nejlepší a dát je jako celý republice, aby jsme se učili. A to není jen jako v rámci republiky, to můžeme celkem jednoduše si jako i neformální vzdělávání jako se posouvat v celém světě. Můžeme si zdarma zaregistrovat kurzy na MIT, prostě v Cambridge a tak. To si myslím, že to je i ta cesta, kterou my chceme taky trochu jít, tou podporou neformálního vzdělávání, aby a jako nebude to tady do budoucna, takže že prostě se budeme 20 let vzdělávat a pak konec, jo, a už teď se to ukazuje, že prostě pořád je to potřeba podporovat a refreshovat, takže takže jako školy se těžko mění. Myslím si, že teďka dostali zajímavý impuls. Bude dobrý, když tam bude tlak jako ze spodu od studentů, že to budou chtít, a i jako z vrchu, dejme tomu z nějakých rámcových vzdělávacích programů. A jako já jsem v tomhle optimista, takže k nám, my se primárně teda zaměřujeme ještě na ty nadaný, takže nebo nadaný a ty, kteří chtějí něco navíc. Takže nám tam chodí prostě středoškoláci, kteří vymýšlí úplně jako superový programy pro práci s laserovou řezačkou a tak. Takže já věřím, že tady ty talenty jsou a že potřeba jako akorát moc neudusit. Jasně. A vy jste jako první vlastně rozjeli Univerzitu digitálního řemesla u nás. Můžete nějak jednoduše vysvětlit, jak to teda v praxi taková univerzita funguje? Jo, my jsme, ten projekt FabLab Univerzita navazuje na FabLab Experience, což je kamion s právě těma moderníma výrobníma technologiemi, které jezdí po středních a základních školách. A my jsme to měli zaměřený primárně na ty žáky, ale díky tomu, že tam vždycky ty žáky přivedli učitelé, tak od učitelů pak k nám byla poptávka potom, jakože a my bychom třeba tu technologii chtěli využít ve výuce, ale vlastně nevíme, jak na to. Tak jsme tu univerzitu postavili právě na základě téhle poptávky, tak aby zaprvé těm učitelům vysvětlila, jak se dá ta daná technologie, třeba 3D tiskárna, jednoduše využít jako klidně i v tělocviku, klidně i prostě v chemii, v matematice, v čemkoliv. Takže dostanou tam nějaké jako vzdělání, ať už je to prostě jednodenní nebo třídenní kurz. A pak je tam metodická podpora pro to, aby jednoduše prostě vzali ten vymyšlený postup, projekt a proces a dali to do výuky a mohli to jako bez nějakých větších příprav pracovních jako aplikovat a využít. Dobře, a jaké jsou tedy podmínky toho, aby ten žák, student tam řekněme studoval, musí něco splňovat, jo. Nebo jak to? Jo, pro ty studenty FabLab Univerzita vlastně jako nabízí spíš takovou soutěže, kreativní výzvy a tak, a je to vyloženě jen pro ty, kteří chtějí a nemusí pro to nic speciálně splňovat. Prostě stačí se podívat na fablabuniversity.cz a přihlásit se tam a sledovat ty výzvy a prostě se jich účastnit. Mm-hmm. Pro ty učitele je to pak vlastně jako spoplatněný ty kurzy a je to akreditovaný ministerstvem školství, takže si můžou využít jakoby na to nějaký projekty. Je to pro ně snazší prostě se vzdělávat tady v těch kurzech a pro ně je to pak teda spoplatněný. Jak se díváte, řekněme, na školu z hlediska, jak by měla vypadat škola nebo třída budoucnosti právě, když se podíváme na tu digitalizaci nebo robotizaci průmyslu? To znamená, co by takový jako žák vlastně zaprvé měl mít v té škole, aby se mohl takhle učit? Jaké by měl mít prostě předpoklady? Jaké předměty by je třeba měli učit? A zároveň otázka i, jak vlastně učitelé by se k tomu měli postavit? Taky by se asi měli vzdělávat. Jo, já bych řekl, že to je o tom jako nekonečným vzdělávání. Čím dál jako je to aktuálnější. Prostě dřív možná stačilo se jednou vzdělat a hotovo. A teď je to prostě o tom neustálém poznávání nových technologií. A teďka třeba i ta krize k tomu pomohla, že učitelé začali využívat třeba nějaký Zoomy, Teamsy a Google Meet a takovýhle ty konferenční hovory, teda ty aplikace. Takže já si myslím, že ta třída by ideálně měla podporovat, vlastně měla by být tak vybavená, aby podporovala hlavně tu tvořivost toho žáka, aby ten žák tam pracoval na svých vizích, na svých projektech, aby to nebylo zadání z vrchu, ale on si to mohl vymyslet, přizpůsobit a ideálně i třeba rovnou jako vyrobit v tom místě. Takže jako 3D tiskárny, laserové řezačky, CNC fresky a takovéhle věci, aby ten člověk, on si pak může jako vyrobit v podstatě cokoliv tam, ať už je to nějaká, jako v extrému to může být pak nějaká mnohem chytřejší třeba dotyková tabule prostě, nebo pomůcky do výuky a takovéhle věci, ale já si myslím, že ten jako klíč je tam vlastně v tom, že ty lidi pracují na svých vizích, na svých nápadech. To je v podstatě něco jak takový jako moderní jako učňák, ne? By se dalo říct, že ten člověk už není jenom, že někde
prostě tam něco jako je někde v těch dílnách, ale že právě díky těm prostředkům může se takhle vzdělávat. Ještě jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Jedna věc je ta, jak to vidíte, ta vize, druhá věc je ale realita. To znamená, to by taky někdo musel zaplatit. Teď je otázka, to české školství je hodně, řekněme, je tam ještě stále hodně učitelů nebo učitelek staršího věku. Ty asi už těžko jako přesvědčíme nebo přeučíme. Takže je to běh na dlouhou trať, jsem tím chtěl říct. Jo, já si myslím, že jo. A zároveň myslím si, že to není možná nutně o tom jako pracovat plošně se všema, ale vlastně s těma, kteří chtějí a kteří na to mají tu energii a kteří se do toho chtějí pouštět. Protože ono to není potřeba, aby každý učitel jako vlastně pro tu inspiraci toho žáka nepotřebuje podle mě až tak moc. Prostě stačí, aby to někde jako zarezonovalo, zaiskřilo a bude to na dobré cestě. A co se týče toho materiálního vybavení, tak my máme zatím zkušenost s tím, že to jako nebývá, že ty jsou prostředky na to, aby se ty školy dali vybavit, a je to většinou pak o tom, že jako ten personál není na to vzdělaný, nemá prostor se tomu vzdělávat, protože mají obrovský záběry vlastně v těch svých jakoby učebních osnovách, takže tam si myslím, že to je hlavně o tom se zaměřit teďka na ty lidi, na ty jednotlivce, na ty učitele, kteří chtějí. A oni to pak dokážou jako šířit dál jako prostě. A spolupracujete z tohoto pohledu i se soukromými firmami? Vy jste říkal 3D průša a podobně, že by oni se do toho nějak zapojili i tímhle způsobem. Jo, konkrétně třeba ten náš projekt FabLab Experience, ten kamion, který jezdí, tak on je částečně teda primárně po Jihomoravském kraji a je vlastně částečně financovaný městem a krajem, ale jakoby zhruba z poloviny je financovaný soukromýma firmama, který prostě v tom vidí smysl a chtějí jakoby pomoct ty mladí lidi vzdělat, aby prostě jsme tady měli víc jakoby těch talentů, těch lidí, kteří jsou schopni to pak dál rozvíjet, ať už třeba u nich jako ve firmě nebo někde jinde, protože tak aspoň to vnímám já, že prostě není tady nějak extrémní konkurence, minimálně teda spíš jako z toho pohledu Jihomoravský kraj, že to je spíš o tom, že ty firmy technologicky se spojou a ví, že jejich jako společný cíl je, aby tady byla vzdělaná populace a vlastně, že to posune všechny dál. To byl Tomáš Mejzlík, manažer digitální dílny FabLab. Děkuji za rozhovor. Děkuji.